Dva trapaní v trapány. My jsme před týdnem přeletěli do městečka Birgi a potom jsme se přemístili do Trapány, který je vzdálený od letiště asi 15 km a byli jsme překvapeni, jak se nám tady líbilo. Tohle městečko bylo za druhé světové války nejvíce poznamenáno bombardováním. Spousta budov byla zničena a poté znova postavena, ale Ivča říkala, že si myslí, že tady některé budovy ani neobnovili, protože trošku takový rozpadlý stav. Jinak tohle město se nám moc líbí, akorát nám trošku vadí ta špína na ulicích, třeba že lidi odhazují prostě odpadky nebo nechávají psy kadit prostě na chodník a pak to nezbírají. Takže to potom působí jako nevábně a narušuje to právě tu atmosféru historického města. A lidi jsou tady jinak milí až na nějaký stalkeři, který jsme tady měli ze začátku, ale jinak hodně přátelští a pomůžou. Jsou tady docela gentlemani, docela nás to překvapilo a i třeba stará babička 70letá šla z obchodu a říká o, velísimi a úplně nás chválila. A Trapani leží úplně na západě ostrova a je to velká průmyslová oblast, kde se střetávají různý směry, ať už dopravní nebo právě třeba potravinářský průmysl. A je tady velký přístav, odkaď plují lodě jak do Afriky, tak na bližší Egadské ostrovy, na kterých jsme se taky byli podívat. Je tady spousta přistěhovalců z Afriky, protože je to tady asi nejblíž. Hodně tady jsou černoši, tunisani, celkově tady lidé hodně pracují asi v obchodním průmyslu. Dobré ráno, kdo uhádne, kde jsem? Jsem u moře. My pořád kráčíme podél pobřeží, je to tady fakt moc pěkný, takový jakoby pískový, historický, trošku bordel, to nebudeme říkat, že ne. Tak my jsme právě dorazili do přístavu a je tady voda krásně čistá, takže to je známka dobrého přístavu. Vidíte toho Racka, takový klobouk, to je sranda, a jo, je živej. My jsme teďka dorazili do nějakého parku tady a je to tady opravdu moc krásný, čistěnký, krásně udělaný, no a Racka na hlavě soše, cože? A na té soše je Racek, ale to už jsem vám ukazovala. Tady asi pořádají nějaký akce, viď? Tady takový velký plácek. Takhle stromečky, kolem nich jsou lavičky. No krásný, krásný. Ježky! Ježišmarja! My právě obědváme, tady pan domácí nám dal oběd. A jmenuje se to Ričí. Nějaký Ričí, je to takový mořský, prostě z toho cítit slaný, hodně, slaná hrozně. Voda. A je to takový zajímavý, nikdy jsme to nejedli, takže super. To byl asi ráno vylovit a teďka nám to dal ochutnat. Super, dobrý. My jsme teďka u moře, už tady asi 40 minut sedíme a užíváme si tu nádheru. Koukejte. Riko? Kde tě mám? Zde. Ty krása, viď? Ano. Tak my pokračujeme v naší procházce podél pobřeží. Je krásně, hezky fouká, takže je to příjemně, protože když jsme šli po silnici, tak bylo fakt strašný teplo. No a uvidíme, kam dojdem. Erik se asi spadla sepijová kost.
teďka tady s Erčou sedíme a díváme se na západ slunce, je to tady moc pěkný. Dobré ráno, my právě snídáme. Je trošku pod mrakem, ale to nevadí, protože jsme se včera trošku, nebo hlavně já zase, připekli. Takže aspoň se nepřipeču znova. Takhle tady pan přijel s dodávkou, babča dolů pošle košíček a on jí tam hodí květák, brokoličku, no na co má jenom chuť. Tak my jsme teďka dorazili do Palerma, nevíme, co tady chceme dělat, ale půjdeme si to tady projít, aby jsme viděli, co tady mají hezkýho a co ne. Tak. A teďka asi jsme se dohodli, že půjdeme najít nějakou jejich katedrálu, jestli tady mají, protože jsme na obrázkách viděli, že mají, tak jsme zvědaví, jestli ji najdeme, protože nemáme navigaci. Místo ke katedrále jsme přišli k nějakému muzeu, ale i tak to vypadá moc pěkně, jako OK. Tak my právě jdeme Rušnou třídou v Palermu, je tady spousta lidí a velký teplo. To je vedro, ale máme dlouhý lukavý. Jsme totiž trošku spálený. Taková hvězda. Tak my jsme právě dorazili ke katedrále. A je to teda... Včera jsme navštívili hlavní město Sicílie, Palermo. Bylo to moc hezký. Trošku tam byl chaos, všichni tam troubili. Jezdili na skútrech. Takový rušný město, rušný ale krásné památky, moc se nám tam líbilo. Že je tam asi přes 500 000 obyvatel a nejznámější taková památka a věc, co nám osobně se taky nejvíc líbila, je katedrála, která jakoby je postavena po vzoru normandské architektury. Do Palerma jsme jeli autobusem společností Segesa a cesta trvala asi 2 hodiny a stálo nás to tam a zpátky pro 2 osoby 30 euro. Informace pro turisty, hlavně si dávejte pozor, z jaké zastávky vám to jede, protože včera se nám stalo docela problém. Oni většinou neumějí Italové moc anglicky, nebo když jo, tak prostě stejně, než se dorozumíte. A nemohli jsme najít vlastně tu zastávku, z který jsme přijeli, nebo my jsme ji našli, ale nejelo to tam odsaď na zpátek. Takže se dávejte pozor na jména těch zastávek, protože by vás to mohlo taky zmást jako nás. A určitě nevolte ten poslední čas odjezdu, my jsme naštěstí teda jeli dřív, takže jsme si cestu zpátky našli v pohodě. Tak dneska je pátek a teď se právě nacházíme na nádraží Trapani a jedeme směr. Jedeme na takový jakoby solný plantáže, kde se těží sůl, je to tady hrozně známý, je to v okolí, buď tady u Trapani, nebo potom dál u Marsaly. My jedeme někam na pomezí těchto dvou měst, protože by se tam měla nacházet růžová solná pláň a tu chceme hrozně vidět. Koupili jsme si teda tady 4 lístečky, je to tam a zpět a vyšlo to pro 2 osoby na 10 euro. Jsme zvědaví, jak to bude vypadat. Budeme zase vystupovat na zastávce, která je zhruba, nevím, asi 10 kilometrů. A nejúžasnější je, jak tady všude voní jasmín. To je úplně krásná, lahodná, jemná vůně. Tady pěstují vinnou révku. Pěkné to tu je. Víte, co je naprosté rebelství? Když všechny cedule ukazují doleva a vy jdete doprava. Jsem zvědavá. Fakt jsem zvědavá, jestli tam dorazíme. Ale logicky prostě moře je tam, takže sůl je taky tam. Ne na druhou stranu, nechápu. No tak, už jdeme přes hodinu. Ještě tam furt nejsme. My tam nikdy nedojdem. Teďka tady se chladíme ve stínu. Cípne, viď? Jo. A tady už se vyrábí sůl. Konečně jsme se přiblížili k cíli. Tak jsme došli až na konec, co to šlo.
a bohužel se dál nedostaneme, protože je tady takový malej brod, který spojuje právě pevninu a tu druhou pevninu a my se teda asi jakoby neodvážíme tam jít, protože se to místo zdá docela hluboký, máme s sebou elektroniku, takže kdybychom se smekli nebo něco, tak je to blbý. Kdyby byla menší voda, tak by to šlo, ale takže bohužel neuvidíme růžovou, ale máme tady modrou, to stačí. Bys řekla, Jaričko, k dnešnímu výletu? Já bych řekla asi, že se nám to moc líbilo. Bylo to fajn, ale bylo hrozný teplo a teda k té růžové pláži jsme se nedostali, což jakoby byla škoda. Určitě pokud budete chtět někdy jet, tak si vemte auto nebo skútr nebo čtyřkolku nebo něco prostě, abyste se přiblížili víc, protože je to od té zastávky fakt daleko. A jinak těch solných plantáží je tady rozhodně víc, tak doporučuji třeba i nějaký jiný místo. My jedeme trajektem, ze kterého se stal snad nějaký rychlostní katamarán, protože se z hladiny zvedly takovýhle modrý pacičky a už si to frčíme strašně rychle. Přistáváme na ostrůvek Levanzo a potom ještě jedeme kousek dál. Škoda, že je pod mrakem, protože ta barva vody je naprosto nádherná. Tak my jsme právě dorazili na ostrov Favignana, což je jeden ze čtyř egatských ostrovů a je vzdálený od Trapani asi 40 minut trajektem. Lístek stál pro osobu 20 euro, což je docela dost, ale zase to za ten zážitek stojí. Určitě je to tady moc pěkný městečko, je to takový tichý, starobylý, líbilo se nám tady hodně. Spousta cyklistů tady je. Můžete si tady půjčit auto, čtyřkolku, mopídek, co chcete. A hlavně si dávejte pozor na trhovníky, protože my jsme si koupili teďka náramky. Obyčejný dřevěný stál 3 eura. Oni nám na něj velkoryse dali slevu, měli stát 6 dohromady, takhle nám to dali za 5, ale chyták dali nám jenom jeden do obálky, takže jsme se potom vraceli na zpátek a hrozně děkujeme za zamávání. Tady nějaký domorodní občané hledají mušle. Trochu nám tady fouká. Ráda bych vám ještě představila byt, v kterém bydlíme, protože by vás to mohlo zajímat. Sehnala jsem ho teda přes Airbnb, je levnej a na to, jak je velký a prostorný, tak je to super. Majitelé jsou skvělí, tady bydlí teda oni. Potom tady jsou další 4 pokoje, které pronajímají. My jsme se tady setkali i s nějakýma lidma, byli fajn, pokecali jsme. Je to prima, člověk aspoň pozná třeba i jinou kulturu a tak dál. Tady už stojíme ve velký prostorný kuchyni, kterou můžeme plně využívat, jsou tady spotřebiče, lednička, mikrovlnka, kávovár, je super, že nám dávají i vodu, kávu, nějaké těstoviny, sušenky, základní nějaký jakoby koření můžeme používat, tak je to fajn, anebo si můžeme vzít i ovoce. Co bylo úplně skvělý, tak to, že každý pokoj měl svůj balkónek, takže jsme tam snídali každé ráno. A poloha bytu je taky výborná, protože je to 5 minut na pláž a 15 minut do historického centra města. Tady už vcházíme do jedné ze dvou koupelen, je to obyčejná, hezká, čistá koupelna, záchod, bidet, sprchový kout, mohli jsme si půjčit i jejich šampon, fén nebo třeba sprcháč, takže jsme nemuseli tahat sebou, ale my jsme teda pro jistotu měli. Potom už vcházíme do jídelny, kde je takhle posezení a jídelní kout,
Marko a Daniela byli výborní hostitelé, vždycky nám se všem poradili, pomohli, ptali se nás, jak se máme, co potřebujeme. Anglicky moc neuměli, ale i přes jazykovou bariéru jsme se vždycky nějak dorozuměli. Několikrát nám udělali večeři a taky s náma popili. A tady nakoukneme do pokoje, je tady trošku nepořádek, protože jsou tam ubytovaní asi Poláci, si myslím. No a tady ještě jedny dveře a tam je ještě jedna malá koupelnička, což je výborný, protože ráno ani odpoledne, ani večer nebyla fronta na záchod. No a tady už vcházíme do našeho pokoje, který byl krásný, prostorný, čistý, teda dokud jsme ho neobydleli. Byl jednoduše a vkusně zařízený, uprostřed velká postel, skříň, balkón, no co víc si přát. No a fotka s paní majitelkou asi nepotřebuje komentář. My jsme teďka pod Larovkou a jedeme se podívat nahoru Eriče. Už nemůžeme. Strašný teplo. Tak už sedíme v lanovce, stálo to 18 pro dvě osoby tam a zpátky. Yeah! Ty je ta krása. Ty vole, to je pecka. Ty jo, tamhle jsme včera byli. Egadské ostrovy. A tamhle někde bydlíme. Ty jo, a tamhle jsou solné plantáže. Výhledy. To je nádhera. Jsem nadšená, líbí se mi tady moc. Jsem určitě, jeďte, doporučuju vám to. A Erika taky. Jeď. Ano. A i díky italským přátelům, kteří si nás tam našli, jsme Sicílii poznali z té jejich stránky. Dostali jsme se do jejich komunity, mohli jsme poznat jejich mentalitu a užívali jsme si tak nefalšované Sicilian vibes. Takže grazie amici. Capolovito beach. Capolovito je jedna z nejznámějších pláží, které se rozprostírají na severozápadě ostrova. Leží pod velikou horou a pořádají se tady různé párty a akce. A tak jsme se sem na skok taky podívali. Autem je od Trapany tady to městečko s pláží vzdáleno asi 40 minut. Při cestě zpět se nám na vyhlídkách otevřely dechberoucí výhledy. Uvědomila jsem si, že se často za něčím ženu a neužívám si okamžiku. Jdu zamyšlená, fotím, ať mám památku, ale neprožívám. Na Sicílii se mi dvakrát stalo, že jsem se rozbrečela kouzlem okamžiku. Vnímala jsem všemi smysly, hrála hudba, slyšela jsem šumění moře a cítila jeho slanou vůni. V dálce byl slyšet křik racků, cítila jsem vítr na kůži a vůni grilovaného masa. Emoce štěstí, radosti, smutku, nadšení, úžase. Kombinace všech věmů ve mně cosi vyvolala. Nepopsatelně zvláštní moment. A víte, co bylo nejlepší? Když jsem se podívala na Eriku a ona brečela taky. A tady je konec trapání!